Ahoj, já jsem Xero a vítám vás po opět malinko delší době u dalšího videa. Důvod, proč nebyl videa, je takový už můj obligátní, prostě není čas kvůli škole, ale ani původně recenze vít neměla, ještě minimálně týden. A pokud jo, tak už jsem měl tady pro vás připravený nějaký replay z nový linie na Firefly, už se mi podařilo vždycky při nudných hodinách ve škole či o přestávkách nebo v družině jsem hrál Blitzko, takže mám Firefly a už jsem měl pro vás nějaký pěkný replay, jako například Trasenia s Cruiserem 1, 2000 bitů s Valentinem, 3000 bitů se Shermanem 5. Ale do hry přišel tenhle tank. Je to tank, na který jsem se já osobně těšil už tak 3/4 roku, co poprvé unikly informace, že ten stroj někdy bude. A jelikož vyšel, a jelikož, jak asi víte, jsem milovník lightů, nebo nevím, přijde mi, že skoro 8000 bitev na lightech nemá úplně každý. A tolik bitev na jednom lightovi taky nemá úplně každý. Tak jsem si řekl, že to je prostě úplně must have. Spolu s typem 64, který teprve ještě vyjde, typa 64 taky okamžitě koupím a hodím vám na ně recenzi. Tak jsem prostě musel si koupit Black Doga a zrecenzovat vám ho. Takže já vás tímto zdravím u recenze na Le Kampfpanzer M41 90mm. S jeho legendární kamufláží Cruel Twist. Klasicky VGčko nám nabídlo dva balíčky, jeden levnější, druhý dražší, je tam rozdíl 10 euro, 10 dolarů, pardon. A jeden teda nám dá tank, 1000 goldů, slot a 6 slotů vybavení. To si myslím, že je hodně užitečná věc. Ten dražší nám dalo o 3000 goldů víc, to znamená 4000 goldů, opět 6 odemčených slotů na vybavení, pak slot v garáži a ještě tu legendární kamufláž. Ty balíčky jsou velmi drahý, tento balíček si kolem 1050 korun, tento kolem 1400. Je to drahá sranda, ale je to sranda. Koukneme na to. Ten tank, nebo jinak. M41, ti, co aspoň trošku hráli nějakou americkou linii, tak ví, že M41 Walker Bulldog je normální americký Bulldog. Zkuste se teďka zapamatovat, jak vypadá normální americký Bulldog. Vidíte, je to v podstatě to samý. Ten stroj je vlastně jenom vzal koncepci podvozku toho Bulldoga, dali za to jinou vlaječku, dali na to dělo z ručka, možnost dát německý kamufláže a dali to do obchodu. Ale já si vůbec nestěžuju, protože ten stroj je tak neskutečně rozbitej, že to fakt není vůbec hezký. Vlastně 28 bitev, 2230 damage. A to jsem s tím posledních 10-15 bitev hrál unavený po práci. Když jsem s tím strojem hrál, tak za 10 bitev jsem tam měl 2900 a 100% winrate. Nebo 90% winrate. Ten stroj je tak neskutečně výkonný, že pokud se nám bude sledovat mou tvorbu třeba ještě za rok, tak tady tohle číslo bude značně čtyřciferný a bude se dotahovat na typa 62. Protože takhle si myslím, že ten stroj je dobrý. Povíme se něco o něm. Začneme dělem, který je vlastně dělo z ručka. Ručko má dělo 8. týru, tohle je teda jenom 7. Ale ten stroj budu tak trošku přirozeně porovnávat s ručkem, protože to je taky 8. light německý a budu si porovnávat ty rozdíly, hlavně teda v tom dělu. To dělo, takže první rozdíl v ručku. Tady máme, že je to teda 90mm, že je o týr níž. Jo, máme 7. dílo na 8. tanku, nevadí.
1064 rychlostřelby. Ten stroj nabíjí v praxi 5,6. To znamená, že jeho DPM-ko s APčkama je něco kolem 2500. To si myslím, že je celku slušný na osmičkovýho lajta. Penetrace 182 na APčku, ručku má 180, takže tady máme první lepší věc, než má ručko. 250 na heatu, prémiová munice je heatová, zvláštnost je, že normálně heaty lítají velmi pomalu u ručka a u Black Doga. Já tomu říkám Black Dog, protože je černý a je to Bulldog Black Dog. To je nějak trochu logický. Tak u ručka u Black Doga ty heaty lítají rychleji než APčka, takže se s nimi dá mnohem líp předsazovat. To máme stejný. Pak máme taky velmi výkonný hečka, 102 mm s AFU 320. 102 mm je stejná penetrace, jako má ručko, umožňuje to, jak vidíte v replayích, případně pak v live bitvách, úplně úžasnou možnost střílet třeba IS-8 dozadu hečkama, Koenig Tigre dozadu hečkama a dávat prostě, nebo ještě mnohem víc zvýšit to vaše DPMko. 240 alfa na APčku, ručko má 225, to je další výhoda oproti ručku. 200 damage na heatu, ručko má 180, další výhoda. 320 na hečku, ručko má 300, to je další výhoda. Rozptyl je 0,34 u tohoto stroje, což je velmi, velmi, velmi přesné dělo, ručko má 0,35. Takže tady máme další výhodu oproti ručku a čas zaměření 3,3 sekundy. Ten čas zaměření v podstatě neexistuje a s tím, že se mi tady ještě zkoumá nabiják, stabík, tak to pak bude 3,1. A ručko má 3,6. Takže tady máme další vlastně výhodu oproti ručku. Ach jo, ach jo. Stroj má v základu 1250 HPček, o 85 si to můžete zvýšit vybavením na zvýšení HPček o 5%, o 6% teďka nově, o 5, ne, myslím. O 6% dokonce, wow. Stroj nemá absolutně žádný pancíř. 25 mm vlastně kolem dokola, s tím, že, že dokonce tady vzadu na korbě je pouze 19. Takže ať řídíte v podstatě cokoliv, pokud tu není nějaká E25, která má 20 mm na hečku, tak to můžete rozpadat hečkama úplně neskutečným způsobem. A pokud sedíte v ručku ve 49 nebo v jiném Black Dogovi, tak 49, pokud se trefíte dobře, tak na jedničku Amorek, případně kolem 1000, 1200, 1100, 1200 je vlastně maximální roll. A nebo s Black Dogem s ručkem to rozpadat hečkama neskutečně moc. Zvětší pohyblivosti. Ručko má maximálku 80 km za hodinu. Toto má maximálku 72. S tím, že není úplně hrozně snadný se na tu maximálku dostat. To z toho důvodu, že ten stroj nemá tak hrozně výkonný motor. Má 575 koní s tím, že tam mám jak booster na motor, tak velký benzín. A s tímto setupem mám 26 koní na tunu. Já jsem už počítal, že máme 26 koní na tunu. Ručko má kolem 30, takže... A ten Black Dog má ještě trošku větší odpor pásu než ručko. Takže dostat se na tu maximálku není úplně snadné. Na druhou stranu, když jedete třeba z kopce, nebo prostě po rovince, nebo z mírného kopečka jenom, 72, 75, není problém s tím jet. A tento stroj, pokud v něčem exceluje, tak je v obtáčení si nepřátelských tanků. Protože nejen, že si můžete obtáčet díky své... Máte výbornou pohyblivost, ne že ne. A když si někoho obtáčíte, tak mu většinou můžete na bok nebo zadek. A na to máte ty hečka. Takže... Jakmile si odchytnete třeba Koenig Tigra, VKAčko, nevím, Jacht Tigra, Tortinu, tak budou hrozně, hrozně plakat. Co se týče ještě to je k obratnosti, tak rychlost otáčení kolem své osy je o 68,5 stupňů u korby a necelých 61 stupňů na věži. To znamená, že se cca za 3 sekundy otočíte dílem kolem své osy. Je to opravdu hodně svižný tank, není problém s tím cokoliv utočit, není problém jako třeba u Betčeta stíhat věží
nějaký rychle pohybující se tank nebo tank, který na vás naletěl a chce si vás obtočit. To stroje opravdu nehrozí. Další podle mě důležitý aspekt Lighta je dohled. Stroj má v základu 250 metrů, což je míň, vlastně 260 má RUčko, takže to je možná jeden z balančních faktorů a je to trochu poznat, že se s tím spotí trošku míň, protože i Dragon má 260 a vlastně na Dragonovi mám 309 nebo 301, teď vlastně nevím. A na tomto stroji mám se vším možným vybavením nebo oběma čokoládama 290 metrů. Ale zase možná to trošku neguje, jo, to bych bral jako nevýhodu, ten dohled. Že má ten stroj výbornou kamufláž. Jako na nějakých 250 metrů, když jedete i stojíte, není, si vás prostě i jestrojka nespotne. To si myslím, že je velká výhoda tohoto stroje. Další věc, kterou bych zmínil, teda, která mě trochu zklamala ještě, když se bavíme o těch negativech. Normální Bulldog, americký sedmičkový, má 10 stupňů deprese. Doufal jsem, že to bude mít i tenhle stroj, a kdyby měl tenhle stroj 10 stupňů deprese, tak je ještě ohřát výš. Vemte si, že... nevím, kašlu na přirovnání. Prostě jednoduše, tento stroj nemá 10 stupňů deprese, jak jsem si myslel. Tento stroj má 7 stupňů deprese, což i tak je velmi slušný, ale ručku má 8. Tady zase trošku excel to ručko v tom, ale prostě, nevím, ono to není moc potřeba, protože vy jste tak hrozně pohybliví, že pokud chcete třeba píknout, tak si můžete dovolit povět a zpátky zajet a není to takový problém, jako třeba u nějakého pomalejšího stroje, že nemáte depresi. Protože tím, že nemáte depresi, nebo má, samozřejmě máte, ale ne tolik, máte v úzovkách pouze 7 stupňů, což je tak hodně, tak pokud ale potřebujete vyjet, tak neukazujete tolik z toho svýho tanku, jako s nějakým pomalejším například. S tímto strojem se dá hrát jako s úplně excelentním lightem. Na spotting mám s ním 2,1 spot na bitvu, to není úplně moc, ale určitě jsem s tím viděl i 2,5, 2,8. Dá se s tím výborně spotit, to bez debat. Hrát to ideálně tak, abyste mohli střílet do boku a dozad a využívat ty silný hečka, o kterých si pak ještě něco povíme. V late gameu se snaží využívat kamufláž, dohled, který je jako fakt není špatný, ale není třeba tak dobrý, jak by si představoval. Využívat dohled a hrát to jako Lighta, prostě jako Lighta. Dragon, jelikož v sedmičky a osmičky jsou v celku rozdíl. Když potkáte třeba ISko, tak to není určitě takovej problém na tom týru jako IS3. A proto Dragon se dá hrát prostě, já to říkám pořád, jako lightko, metko, tedečko, hevina. Dragon se dá hrát jako úplně všechno. Ten Bulldog, metko, pokud jste na topu a ideálně v četě, ale jinak fakt jako light. Tento stroj, pokud byste se ho chtěli pořídit, tak pokud opravdu si nevěříte na lighty a nemáte s nima zkušenost, tak to nedělejte, protože se s ním budete trápit. Spoustu lidí, já jsem viděl v přátelích ve Wodbits aplikaci, si ho koupilo a prostě, protože nemají zkušenosti na lightech, tak se s ním trápí, mají s tím třeba 16 damage, což si myslím, že je s tímhle tak naprostý výsměch, nemít s ním aspoň 2000, protože tak neskutečně dobrý, že od hráčů v tomto stroji očekávám nějaký výkon, že si věří na lighty a tohle je můj postoj k tomu. Třeba mě za to v komentářích sežerte, ale já si prostě tohle myslím. Tak, spotřební doplňky. Obě se nářadí a adrenalin, to je tak nějak jako jasný. Klasická trojkombinace, u všeho, co není zásobník, pokud máte zásobník, tak místo adrenalinu opičí kapky. Zásoby. Tady jsem dal obě žrádla a velký benzín. Obě žrádla z toho, abych zlepšil dohled a DPMko. Přemýšlel jsem, že si tam dám místo malýho žrádla malej benzín, že bych ještě zlepšil výkon motoru o 15 koní a o půl koně na tunu ještě zlepšil celkový výkon. Ale řekl jsem si, že to jídlo mi vlastně zvýší více atributů, nejenom dohled a DPMko, ale taky čas zaměření, přesnost, rychlost rotace věže a všechno prostě.
Co se týče munice, stroj může vést 46 kousků munice a obvykle to je takový docela jednoduchý. Když si dáme třeba filtr na osmičky, tak prostě třeba tady modelka, tak má prostě 15, 15, 4. Super Pershing. Tady nevím, proč mám tolik háček. To mi přijde úplně zbytečný, tam mít tolik háček. Ale to nevadí, to je jedno. U toho Black Duga to je hrozně flexibilní, protože vy máte vlastně dobrý všechny náboje. Nemáte prostě háčka, který mají 30 mm penetrace a využijete jednou z 10 případů. Tyhle háčka využijete několikrát každou bitvu, protože mají prostě 100, přes 100 mm penetrace, mají 102 mm penetrace a proto jich tam vozím 11. 20 APček, protože to mi přijde takový optimální 20 APček jde vystřílet při nějaký 4000 bitvě a pak tom late game už je většinou potřeba fakt probíjet, takže pak vám zbydou jenom hity a neuděláte chybu s tím, že budete střílet hity. No a 15 hitů prostě, kdyby bylo něco, co se neprobije, což se stává. Máte 182 mm penetrace a devítky ze předu S75, IS8 prostě nebudete probíjet bez těch goldů. Jo, IS8 neprobijete bez goldu ze předu. Takže za mě fakt doporučuju tuhle kombinaci 20, 15, 11. Ty hečka, ačkoliv se může zdá, že jich je hodně, tak když máte štěstí a jste na topu, tak můžete střílet jenom třeba hečka a goldy, protože ty APčka nejsou potřeba vůbec. A co se týče vybavení, tak tady mám samozřejmě nabiják, abych snížil reload. Zlepšení moduly, protože tento stroj dostává docela často motor a munici, optiku. Zlepším dohled u Lighta, to je úplně jasný. Tohle to mě zvýší motor, respektive výkon motoru. Zdokonalá montáž mi přidá o 6% HPčka vozidla, což se hodí. Zlepšení pohondila mi sníží čas zaměření a nyní tam zkoumám vertikální stabilizátor, který mi opět ještě zlepší gun handling. A posléze tam ještě hodím nástroje, který mi zvýší rychlost opravu modulu o 30% a prvotřídní doplňky, který mi o nově 30% zvýší trvání adrenalinu a zvýšeného výkonu motoru. A ještě koukám na tu kamufláž. V češtině je to neúprosný, v bitvě vám to tento stroj přejmenuje na Cruel Twist. Je to vlastně kamufláž věnovaná Twister Cupu. Vidíte, že tady je Twister Cup logo, takový to Twister Cup schéma. To samé i tady na věži, tady je nápis Twister a detail, kterýho jsem si dřív nevšiml, tady na této kopulce je obrázek Bulldoga, jako toho psa, takže to je takový vcelku pěkný detail. A tady je datum konání druhého Twister Cupu, to znamená 11.11.2017, tato značka jest i vepředu. No a pokud by se vám Bulldog, třeba byste si nekupovali ten drahý balíček, nebo se vám ta kamufláž nelíbila, tak samozřejmě je tu možnost i normálních kamufláží a ten stroj má dobře udělaný model, takže tam vypadají fakt pěkně. Tak jo, každopádně já si myslím, že bez mála 20 minut kecání o tomto stroji by bylo dost, nicméně já jsem se prostě potřeboval vypovídat. Sami asi víte, jak jsem na tom slajtama a když přijde něco takového do hry, si chci to video užít. Takže asi tak. Takže vám ukážu jednu asi 4500 hru, což byla třetí bitva s tímto strojem. A jelikož bohužel nemám víc replayů, tak pak dáme několik živých bitev na konci. Tak se na to hnedka vrhnem. Takže ona osudová bitva se stala na mapě Castilie. Což je pravděpodobně moje nejoblíbenější mapa, obzvláště takhle s lightama, protože je otevřená a umožňuje hodně manévrovatelnosti v late game fázích hry. No a jakož jsem opravdu pohyblivý, jak vidíte, tak jsem se rozhodl vydat hnedka na mid, což je taková moje obligátní spotovací pozice, kde můžu zároveň si na farmě nějaký damage. No a tamhle se hnedka spotneduším 7. IMXo, který ode mě dostane hroznou bídu v podobě těch háček. Nabím háčka, prostě krájím to za 340. Ty druhou ránu tady bohužel nestihnu, což si nedá nic dělat, tak si opět zajíždím. Já jsem se nespotl, že jo, já mám kamufláž a on... Byl to player, playeři obecně nejsou moc dobrý hráči. Tady jsem bohužel neprobil mantlet.
Vidíte, že ta přesnost je fakt dobrá, jako. Tady to letělo trošku jinam, ale to dělo je fakt přesný. Fakt je přesný. A nemám s tím nějakou negativní zkušenost s trefováním pixel shotů. No, mě to třeba pixel shoty trefuje. Tady bohužel nepovedený hečko, jenom za stovku, protože jsem trefil ty pásy, nebo ten space armor na boku. Nedá se nic dělat, no ale tam jsem se všiml Indiana, kterým jsem hned poslal ránu. Bohužel jsem mu nedal damage, ale měl jsem štěstí, že Vindikátor střílel hýta a neprobil mě. Respektive mi dal za nula do pásu a neprošlo to do mého tančíku. Tady jsem dal ránu hezky VKčku, teda pardon AMXu. Hrozný rozdíl dělá těch 240 alfa na tomhle oproti těch 225 na růčku. Protože to rozpětí toho damage je zároveň mnohem větší, vy můžete dát až 300. A to znamená, že pokud máte trošku štěstí, jak se prostě zatím 270 rolnete. A to je fakt velmi zajímavý. Tady jsem byl krásný. Sideshot tomu Vindikátorovi, on tady moc netušil, já jsem dal další ránu. Mysnul, byl vidět splash vedle mě. Tady je strojka. Trefil jsem asi spodní kolečko, neudělal to damage. No a tamhle jsem se všiml super pršinka, takže jedu a pokusím se mu dát ránu. To se mi taky povedlo, ale nahoře byla T43. Nyní už prohráváme 1-3 a není to úplně dobrý. Vidíte, 280 s 5,5 sekundovým reloadem. Prostě halo. Teďka jsme to krásně vyrovnali, ale já jsem se nechal trošku hloupě na stříl od té 43. 371 hečkem. OK. Další 290 díky zápalu do té 43. A tady se mi trošku to vrátilo. Nerolnul jsem se úplně jasnou ránu a schytal jsem kvůli tomu ještě jeden hit. Ale sfarmil jsem si celou 43, což je dalších easy 1150 damage do sbírky. No a zbývá ještě i strojka, super pershing a T49, který jsme jmenuje John Cena, you can't see me. Takže můj plán teďka je si prostě sfarmit tu E3, protože já jsem tušil, že ke mně bude zadkem, nabil jsem se hýčka a prostě pářu ho za 375 každou ránu, protože prostě můžu. Já jsem chtěl původně tracknout, ale jak se ke mně natočil, tak mi už šlo o ten damage. Já jenom, že on jel dál, takže jsem mu opět poslal nějaký hečko do zadku. Tady předtím, ještě než si jel, tak se mi ho podařil krásným highrollem 278 zabít. No a jelikož ještě snesu dvě rány od toho super pershinga, tak si pro něj dojedu. Myslel jsem, že bude pořád na tom kopci, jenomže on už mezi tím sjel jakoby k našemu kepu. Tak si já vyjíždím na ten kopec, abych si ho mohl nafarmit. Má ještě 1100 HPček, skoro 1200, což ještě pro mě... To je všechno potenciálně můj damage. Chtěl jsem mu dát track, bohužel jsem ho neprobil, dal jsem mu za nula. Což je škoda, ten konec jsem trošku pokazil, mohl jsem z té hry vytřískat víc. On mě tady cinknul, což nechápu kam, tento stroj opravdu, pokud to cinknete, tak je to fakt halus a náhoda. Nějak jsem ho tam znova neprobil do boku, on mě už tentokrát penetroval. Já nevím, už se nepamatuju, jestli mu dám ještě jednu ránu. Teďka už nestihnu zabít, protože on se k němu natočí bokem. Já mu nějak netrefím střížku. Trefím. Proto jsem si myslel, že ne. Já jsem si myslel, že mě zabil. No vidí. Tak jsem si ho zabil, zbylo mi poslední APčko. No a z výsledku bitvy se netka dozvíme. Já jsem měl 4300 damage, M-ko, high caliber. Nezmínil jsem výdělky ještě tohoto stroje, jak vidíte na screenu, 140 000 za 4000 damage. A protože vy máte hrozně levný náboje, to jsem nezmínil, vy máte náboje, který prostě stojí nějakých 200 nebo 300 kreditů za APčko. A jo, dobře, to hečko stojí 450, takže máte APčka, který stojí 280 kreditů, hečka 450 a máte pak drahý hity, který stojí 4000. A pokud střílíte ty APčka a hečka a jak máte ještě levné opravy, tak to je opravdu, opravdu krutá kombinace na vydělávání kreditů. Tak jo, tak zkusím zahrát tak 2-3 live bitvy, jak se mi bude dařit, abyste viděli, jak moc špatný s tím jsem. Jdem na to. Tak, mám na Blackdogovi 28 bitev, 78 winrate a 2230 AVG poškození.
Uvidíme, jak moc si to zkazím po těchto dvou nebo třech live komentovaných bitvách, který si právě zahraju. Podle toho, jak se mi bude dařit. Pokud se mi fakt dařit nebude, tak dám pouze dvě, abych si ty staty nepokazil moc. Pokud se mi bude dařit, dám klidně tři nebo čtyři. Není problém. Mám na to i takovou celku dobrou mapu, ačkoliv mě malinko irituje těch TDčka. Teda heaviny jsem chtěl říct. Ani mluvit už neumím. Těch heaviny, protože IS-6 se probí trošku špatně. APčka mám, to moc nejde a ty hity zrovna do těch ISáků nejsou moc dobrá nakonec, no. Každopádně ta 1375 půjde těma hečkama hrozným způsobem. Já už si je rovnou nabiju. Kdyby tady jela rychle na nás pod, abych jí mohl dát hnedka nějaký hečkový pozdrav. Bohužel. Akorát jsem dostal úplně zbytečně ráno KV13. Nevadí. Špatný střelce. Opět jsem velmi špatný střelce. Jak plítvat munici na Black Dogovi? Tutorial Bike Sero 2017. Tak, musím změnit pozici. Tady jich je moc. Tady se s nima fakt fightit nebudu. 13. Vypadalo to, že se jede pro ně, ale nejde. Tak moment. Co ta naše 13? Ta nedělá nic. Nevadí, ale já si tady... Mám kill, můžu spokojeně zemřít. Tak, ne. Tohle to ne. Já potřebuji damage. Já si chci zahrát. 300. No, nejsou ty hečka fakt jako hodně mocný, jo. To ne, že ne. A pak ta rána prostě zmizí. Jako, já nevím, na to letělo. Teď jsem měl přímo na zaměřovači. Nevím. Upřímně fakt nevím, jak ta rána někdy funguje. Tak ano, pak odsinkám do toho, do věže. Aha. Tak tuhle bytu jsem kapánek prodal, no. Kapánek trošku víc. Šáde. Ty máš to vidělo na té 1375? Ne, nemá. Tak jsem se lekl. Tak, ale teď máte převahu, taky prašněte jí zpětku. Tak. No, nemusíš do nich střílet goldy do boku, fakt ne. Fakt to nemusíš goldy do boku, když máš 200 penetrace. Zepředu to už pochopím. Tak. Farněte si je. Klasná pláce. Tak. Tato bitva se úplně nezdařila. Zkusíme další. 800 damage. Klesl jsem po 2-2. To určitě nechceme. To je taky relativně dobrá mapa pro Lighta. Samozřejmě záleží, co bude dělat ten jejich Black Dog. Kam pojede náš tým? A proč mají zase jako metka a lighty? A my máme dva lighty. Ke všemu sedmičkový, ale to je LTTBčko. Help. S tím, že LTTBčko se ráčí do města, protože má pancíř. Nebo nevím, proč. Jaké úmysly ho do toho města táhnou. Díky. Vidím to na report. Jo, aha. A nakonec to dopadne tak, že se tam sekneš a chcípneš. Super. Super práce, ale tady več. 12 z 10 ti dávám. Tak. Vím, že jsi zahrál. Že ti ten blok za to stál, že se tam pak sekl sám a úplně zbytečně prodal hru.
ten tank zaměřuje rychle, ale trvá docela dlouho, než vůbec začne zaměřovat. Ale to je tím, že tam není ten stabík a ten stabík tam fakt v tom hodně pomůže. To pak už bude v pořádku. Tak, co teďka budeme dělat? Budu moc tady toho Kenixtigra. Škoda, mal jsem to Kenixtigra. Teďka už na ně se nebudu mít do prace. Ne. Já vím, že je Black Dog, to je nepříjemné. Black Dog dokáže hrozně moc celkově, takřka v jakýkoliv fázi hry, se dá říct. To sučko čeká na mě. Neměl jsem se nechat trefit, to byla velká chyba. To zahrát nějak na vzdálenost, trošku na nějaký větší distance od nepřátelských tanků. Přece mám lighta a mám i kamufláž, mám dohled. Mám hečka, takže když si chytnu tank na bok a pošlu toho blenda, škoda. Teďka je potřeba zabíjet tanky, tak zabiju 23 a 3. To je pěkný trap do tohohle. Tak tamhle super Pershing. Škoda. Trhačka měla proměnit. To hečko mělo proměnit. Ty APčka lítají fakt pomalu, takže opravdu docela potřeba si předsazovat. Ale vidíte, že ty hity lítají mnohem rychleji, takže pokud, nevím, ty hity jsou fakt lepší na snipení, protože na rozdíl od APček nestrácí penetraci na vzdálenost. APčka probijou jiný věci, když střílíte ze 100 metrů než z 300 metrů, což hity budou mít pořád stejnou penetraci. A úplně lepší snipit s těma hitama. Jinak to byla pěkná bitva. Měl průběhem se mi líbilo co? Přes 3000 damage. Tak. Mají tři lighty. Mají ručko, Black Dog a mají lightweight. Jaj. Nevím, jestli chci nabit. Možná jenom na spot a pak ujedu pryč. Fuj, tam je 520, no tak to vůbec. Tady je cache, takže tam ten by měl poskytnout kamo. Ten náš tým co pěkně pushuje, takže pushujte se, já vám to budu spotit. A nebo ježišmarja. To dělo, co jsem si všiml, tak ty APčka tohohle děla mají neskutečnou tendenci padat. Prostě ty náboje padají strašně rychle k zemi. Říká se mu takzvaný bullet drop. A on to často kritikuje, že to lítá takovýma obloučkama. Že
když to letí blízko země, ten náboj, tak jak padá rychle. Fakt jako hodně rychle nařadí od těch nějakých jiných tanků. Tak to krtkuje potom následně. Důsledek. To bylo dropu, že to krtkuje, když náboj letí blízko země. Oni tam pojedou, to je jenom otázka času. Ale vidíte, že kdybych měl teďka ručko, měl Alfu 225, tak tohle ráno se mi nikdy nepovede. Tak, ta independentka je teďka v háji, protože já mám adrenalin a chybry para hečkem za 300. Nebude. Naštěstí jsem za to nedostal takovou bídu, jako bych si možná osloužil. Chlapec do mě nestřílí, hečka. Dělá strašnou chybu. Takovýhle píkování, ta 3-4 má hodně velký problém vůbec trefit. Můžu si na ně skočit. Ne, to ne. Já jsem s tím otočil běž. To je škoda. Nevadí, mohl jsem mít ještě kill a ránu, ale... Za pokus mi to stálo docela. Ne? No tak, zabijte ho. Ježi, tak jeď, kámo. Teď máš plnou padestovku. Plnou padestovku. Děkuji. Tak. Tak jo, tak já bych to na těch třech bitvách asi zakončil. Už takhle to video bude mít ke 40 minutám. Takže viděl jste dvě bitvy. První prodanou, další dvě docela slušný. Damage jsem si opět zvedl na 2200 a fixl win rate na 80%. A zvedl spot, takže vlastně dobrý. Tak jo. Tak já vám moc krát děkuju, že jste shledali tuto recenzi. Pokud jste ji dokoukali sem, tak vám opravdu gratuluji. Určitě, jakmile bude čas ve škole, tak se můžete těšit na streamy. Opět streamovat budu. Budu hrát tento stroj opravdu hodně. Tak nějak trošku doufám, že se přiblížím aspoň třetinově k číslu, které mám na typově 62. To znamená, že překonám 1000 bitev, což si myslím, že opravdu překonám. Ale minimálně myslím si, že při 100 bitvách se bude pěkný číslo. A až bude trochu času, tak se můžete těšit na recenze strojů vlastně od týru 3 nahoru v linii na Firefly. Ten Churchill jednička, tam mám jenom Rasejny a možná vám to video z té Rasejny vydám samostatně. Ale potom bude recenze na Cruisera, což je takový nepremiový kení otců, Valentina, Shermana a Firefly. Takže tak. Tak jo, ještě jednou moc krát děkuju, že jste dokoukali toto video a budu se nás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Nejspíš to bude nějaké další recenze. Mějte se zatím moc hezky, bulldogujte a ahoj.